Čau, já jsem motherfucking scumbag 3 a dej mi to. Reprezentuju Boom Bap Studio Ruby, Czech Republic. Váš názor mě nezajímá. Matky. Váš názor mě nezajímá, jděte někam, ano? Co jsi říkal? Tady pracujeme, omlouvám se. Pro tebe, Fajksi, ty zasraná smažko, špinavá, vykroucená. Pane šéf, je demokracie. Kaspi. Že je demokracie i komunist. Kurva, že jsi se nepropíchl tím nožem, jak jsem tě honil, vole, ty mrtko, špinavá. Jak jsi spadl na zem. A vy jste tam chtěl... Škoda, že jsi si ho do sebe nebo ty mrtko. Co tam chtěl říkat? Mít pojebete, vy mrtky. A to přísahám, pojebete, jak se stříha menu. A pro tebe, kravare, těch cípáků. Neboj se, už brzy se potkáme, brzy. Pojebeš mámu taky, mrtko. Vyrazím ti zuby, už nebudeš repovat. Cípáci zasraný, vyjebanci, homoklády, skurvenci. Kopfasujete všichni tři, co jste tady byli za dveřmi. Mrtky. Pane poslanče, jste už rozhodnut kandidovat na post předsedy?